Ahoj, já jsem Bendy a hraju hokejbal. Sport několikanásobných mistrů a mistryň světa. Staň se jimi ty. Najdi si svůj nejbližší klub, popadni hokejku a pojď hrát hokejbal. Hrají ho i holky. Více informací najdete na webu hokejbal.cz. Těšíme se na tebe. Generálním partnerem akce je Alpa AS, tradiční český výrobce kosmetických a masážních přípravků na trhu již 107 let. Alpa.cz, to je vaše mazané zdraví. Partner Českomoravského svazu hokejbalu jsou